Já napřed, abych omluvil tu hůl. Nejsem zraněn, je to sešlost věkem. Nedávno jsem tady v Paláci kultury potkal Jirku Sováka, taky v Oholi, protože on je po takové autohaváry, má zdrátovanou nohu, takže on ji nosí plným právem a já mu říkám, Jiříku, na co ta hůl? A on mi odpověděl typicky po svém, píšu závěť, tak rozháním baby. Tak. Já jsem jenom dostal na besedě dotaz, vy pořád vyprávíte o svých partnerech, ať už to je Verich, nebo Suchý, nebo různí Mirek Lipský a Miloš Kopecký. A partnerky, to nemáte partnerky nějaký? Já říkám, vypadám na to, že bych mohl mít partnerky nějaký. Já nikdy nebyl tím, čemu se říká milovník. Já byl angažován před 55 roky k Městskému divadlu v Plzni, a protože v Českém divadelnictví jsou pořád ještě německé názvy, tak jsem byl angažován jako takzvaný Naturburš. Naturburš, to je takovej jako dovádivej kluk, nebo jak bych to řekl. Takže Naturburše, no tak samozřejmě dneska už nejsem Naturburš. Dneska jsem nevědomý, chromý stařík, ale tenkrát jsem byl Naturburš a nikdy jsem neměl partnerky, já jsem nikdy nehrál milovnický role. A právě proto taky jsem dneska pozval zase jako hosta ženu, vynikající herečku a dokonce ještě vynikající ředitelku, jo. A dovolte, abych tady ohlásil Jiřinu Jiráskovou. Jiřinko, dál je to na vás. No já jsem tady vzdáleně poslouchala, co jste říkal o těch milovnících, tak ono to tak úplně není. Vy jste dokonce ve filmu tak slavného milovníka v Kam čert nemůže, nezlobte se na mě, dokonce jste se koupal, myslím si, že snad ani nebylo léto, padal jste do vody se ano, ženskou. To. Co byste víc chtěl, to je téměř Jean-Paul Belmondo, Jean Marais, jiné neznám. Já taky ne. No, vy říkáte, že to je na mě. Vy jste mě opravdu přivedl do velkých rozpaků. Já se přiznám, že jsem to pozvání přijala ráda. Samozřejmě, že velice ráda, protože mě se poslední dobou, já nevím, čím to je, strašně málo kdy stává, že mě nějaký mužský někam pozve. Takže jsem to pozvání opravdu přijala ráda, ale s velkými rozpaky. Jednak protože moje hluboká úcta k vám a hluboký respekt k těm hovorům H, i když bych měla tvrdit, že je nepamatuju, ale pamatuju je bohužel až příliš dobře a vím, že jsem vlastně záviděla i sama sobě, že má tenhle ten národ herce vašeho typu, vašeho druhu a vždycky jsem se propotila, když jste tam měl hosta, pač jsem si říkala, ten to bude mít těžký, ten dostane zahulit. Takže vám děkuji. Děkuji vám za tuto drobnou pomstu, je to od vás milé. No. Jinak si myslím, že ten výběr nebyl šťastný, Mirku, protože vy máte jeden ohromný dar, vy i svým způsobem nepříliš pozitivní společenské a vůbec lidské jevy dovedete komentovat s takovým šarmem a s takovým půvabem, že to vlastně vypadá, že to na tom světě je docela dobrý. Zatímco já jsem od narození snad, od dětských let, jsem roduvěrný skeptik, čili pro mě to bude trošku těžký. Já dopředu, jak vždycky říkal můj muž, že jsem musela mít těžký dětství, já jsem katastrofistka. Já vždycky z těch dvou možností si říkám, to dopadne takhle, vždycky vím tu horší. To mě a nikdy, bohužel musím říct, že mě to skoro nikdy nesklamalo, že skoro vždycky se trefím. To je jedna věc. Za druhé, já nejsem dobrý vypravěč, mě vždycky strašně děsí takový ty situace, na besedách, kdy mě někdo řekne, a teď vyprávějte nějakou veselou historku z natáčení.
Já nevím, jestli jsem měla smůlu, mě v životě nic veselého nenapadlo. A vždycky si říkám, příště si to musím připravit, já si musím něco vymyslet. Víte, že se mi to ještě nepodařilo. Neříkejte, přece nemůžu mít tak blbou fantazii, že mě nikdy nic nenapadlo. Prostě nenapadlo. No a třetí důvod, i kdyby mě bývaly byly nějaké veselé historky napadly, teď já už si vůbec nic nepamatuju, Mirku. Takže to je strašně těžký. Než jsem sem šla, tak mě Mirek říkal, že přijdu na narážku a teď mě řekl jméno. Já jsem říkala jméno, nám říkal, no ne, vaše, nebojte se, vaše. Já jsem říkal, přijďte na jméno Jiřina Jirásková. A ona říkala, jméno já si nepamatuju. Takže počítejte s tím, že to nebude na mě, bude to na vás. Dobře. Jiřinko, prosím vás, dovolte mi takovou banální blbou otázku. Jak jste začala? Kdy jste začala dělat divadlo? No já jsem snad nezačala, ale ta otázka... Ještě. Ještě jsem nezačala, pořád čekám, že to přijde. Ano. Ale je to velice jednoduchý, já už jsem to ale mnohokrát o sobě říkala. Můj start byl velmi jednoduchý. Já jsem propadala z latiny a byla jsem v řádové škole u Voršilek. A můj tatínek měl samozřejmě představu o mě, kam to dotáhnu, jak dostuduju vysokou školu. A pozvala si ho představená po pololetí a říkala mi mu tatínkovi, mám pro vás jedinou nabídku. Jestli vaše dcera opustí ústav, tak jí necháme 4 na vysvědčení z latiny. V případě, že neopustí ústav, propadá a obávám se, že ne naposled. Takže můj tatínek problet. A říkal, a matko představená, ale co s ní budu dělat? A matka představená říkala, hráli jsme tady o Vánocích pohádku. Hrála prince. To jí šlo. No a vyšli jsme z té kanceláře a můj tatínek, což byl neobyčejně milej, líbeznej člověk, takový laskavej, mě říkal, Jiřínko, tak co budeme dělat? Jsem pan opruh divadlu. Co slyšel? A tatínek byl ochotník. A říkal, teď jsi v životě nestála na jevišti. Nic o tom nevíš. Já jsem říkal, ty jsi neslyšel? Toho prince? Já si myslím, že to bylo opravdu dobrý. Tatínek říkal, s touhle skromností můžeš jít k divadlu. No, teď se mě připomněla, že jste hrála prince. Já ho hrál 2x. Jednou ve Větrníku s Jaroslavou Adamovou, Cenerentola, což byla italská verze Bontempelliho pohádky o Popelce, tak tam jsem hrál prince, Adamova Popelku, že jo? A pak jsem hrál podruhé prince, na což odmítám vzpomínat a každý, kdo mi to připomene, bude kopnut do holeně. A to byl krásný princ, pohádce byl jeden král. No já si to pamatuju. Já jsem vždycky říkal, lidi se mě ptali na pecerách, jak to, že jste hrál krásnýho prince? A já říkám vždycky, když mohl Kopecký hrát chytrýho. Ano, to jste si mohli dovolit vzájemně vůči sobě jenom. Ano, vůči sobě, ano. Samozřejmě, že jenom. Těch invektiv bylo tolik, že... Ale ty byly i, musím být neskromná, ty používal pan Kopecký i na mě. Ano. Vždycky říkal, kdybych já jsem netušil, že nejste vnučka Alojza Jiráska. To byl důvod, proč jsem vás vůbec vzal na vědomí za mlada. A později říkal, já jsem paní Jiráskovou měl hrozně rád, protože jsem si myslel, že je vnučka Alojze Jiráska. Takže tím to začínalo a to kvantum těch invektiv, který kdy na mě v životě snes bylo neobyčejně inspirativní, takže my jsme si v tomto smyslu velice dobře notovali. To chápu, protože vy máte smysl pro humor, on měl smysl pro humor a já myslím, že lidé, když se takto setkají, tak o sobě můžou žertovat. Odnauč se říkat ne, mě vůbec bát se nemusí. Odnauč se říkat ne, to jediné ti nesluší. Abys byla nejlepší, stačí to jedno jediné. Jinak budu muset ohlednout se po jiné. Alfa! Alfa! Prcínko!
já jsem rád, že tě vidím. Já taky. Ty vypadáš, no, o tom radši nemluvme. Dej, ty jsi moje láska jediná místní, co říkám, místní, okresní, přímo krajská. No, ty jsi mě udělal radost, Alfo. Ty jsi pořád stejnej dívenkář, vůbec jako tenkrát. Ne. Prosím tě, podívej se na mě, starý omšelej, no, vypelichanej dědek. Tebe jsem miloval celý život. A víš, že tohle já ti i věřím. Máš, za celý ty léta jsem byla jediná ženská, se kterou ti si nic neměl. No, pak jsem nechtěl. No, pak si nemohl. Já jsem jednou Mildu Kopeckýho stála strašný peníze. Několikrát jsem ho stála strašný peníze. My jsme si vždycky o Vánocích, taková malá společnost, jsme si dávali na Štědrý den dopoledne schůzku. Ano. A vždycky jsme si dávali dárky. A já si pamatuju, že asi vůbec nejkrásnější dárek, který mě Milda kdy koupil, jsem bohužel neviděla. Protože Milda přišel poslední na tu schůzku a říkala, vy mi to nebudete věřit. Mě někdo teď dopoledne vykrad auto a plný auto tašek s dárkama. Jiřino, kdybyste viděla ten dárek, co jsem měl pro vás. Já jsem s Mildou, jsme se jednou vraceli z Berlína. Tenkrát jsem režíroval s odpuštěním žebráckou operu a on hrál Mäcki Messera. A jeli jsme se na to podívat do Berlína, kde ho hrál vynikajícím způsobem Wolf Kaiser. A vraceli jsme se a budu z hranic. Volal nějakou svou přítelkyni, nebo jak bych to obsal. A říkal, Miláčku, jsme na hranicích, za hodinu jsme doma a tak dále, já se těším a to. A vyjeli jsme a já povídám, ty Mildo, mně dochází benzín. A on říká, to mi neříkej, to je volovina. Já jsem říkal, no podívej se, dochází benzín. Říkal, tak natankujeme v Ústí nebo v Děčíně, jo, kudy pojedem. Všude zavřeno, jak to bývalo vždycky, jo, všude zavřeno. Já jsem říkal, ten dojde ten benzín. A on říká, to není legrace. Já říkám, to není. A jsem říkal, to není, to je docela vážný. On říká, hele, víš co, až budeme mít oba volno, tak si vyjedem do jižních Čech někam daleko a tam ti v lese dojde benzín. Pak to bude legrace. Ale dneska ne. A dojížděli jsme k Praze a tam byla taková ta pumpa, jak vlevo, vpravo to, byla taková hospoda, kde se pašovaly drogy taky nebo co. Taky zavřená. Já říkám, tak jsme vedle, Mildo, nedojedem. Říkám, neříkej mi to, musíme. Tak jsme vyjeli na Prahu a došlo to, zastavili. Tak on zastavil auto v protisměru, tma, v noci, tma. A on říkal, prosím vás, nám došel benzín, neprodali byste nám 5-10 litrů benzínu? A ten chlap říkal, jo, samozřejmě, pojďte. A Milda říkal, připrav trichtýř, předajem to. Já říkám, nemám trichtýř. A on říká, ty dobytku, ty nemáš ani benzín, ani trichtýř. Jak to chceš přečerpat? Tak jsem dělal trichtýř z rudýho práva, nebo z čeho nasadil. On nám tam nalil asi 5 nebo 10 litrů. A Milda říká, kolik to? A on říká, no je nic, samozřejmě, to je pomoc taková kolegiální. A Milda říká, abyste věděl, kdo je ten dobytek, který nemá ani benzín, ani trichtýř. Tak to je horníček, jo. A ten chlap mu povídá, pane Kopecký, já vás oba poznal po hlas. Takže takhle jsme dojeli do Prahy, doskákali tedy, že jo. A tam už Pipulenka čekala potom na tom. No nevím, jestli to byla Pipulenka, ale nějaká přítelkyně. Já to slyším nerada, protože já mám s Mildou velmi solidní zkušenosti. Já jsem dokonce stála u kolébky jeho manželství, které myslím bylo velmi krásné. Ano, ano. Kterého jsem si velmi vážila, protože já jsem vlastně Mildu oženila. Milda to taky vždycky všude psal ve všech interview. Ano. Protože on, když se zamiloval do své ženy, tak si nevěděl rady. Přišel za mnou, a to už je skutečně půl století téměř, a říkal, Jiřino, co mám dělat? A já jsem mu tenkrát poradila, jak na to, a ono to vyšlo. Byla to tak jednoduchá rada, ale pro Mildu velmi těžká. Já jsem říkal, Mildo, zahrnout darama. A Milda říkal, no ne, já jsem myslel, že mě poradíte něco rozumného. Já jsem říkal, zahrnout darama. Jediný řešení. Ale osvědčilo se, myslím, nejenom tohle, ale osvědčilo se to. A Milda vždycky říkal, to je vaše zásluha. Já jsem u kolébky této svatby nebyl, ale byl jsem mu jednou za svědka
A to byl rok 68, kdy nastalo takový jako uvolnění, byť dočasný, že jo? Jako je všechno u nás dočasný. Ježiš, nevyhrožujte, prosím vás. Ne, už. Teď já už bylo. Toho mám tak málo před sebou, to mě nevykládá. Bylo, Jiřinko, bylo. Bylo, bylo. Bylo dočasný. Ano, bylo dočasný. A to bylo na Staroměstské radnici a točila ta dokonce tenkrát ta dokumentární kamera Týdeník, filmový Týdeník. A my měli domluveno s tím kameramanem, že až mu ten oddávající dá tu zásadní otázku, berete si zde přítomnou Janu tu a tu za ženu, to nebyla ještě ta. A tak Milda se ohlídne na mě a teprve až já kejvnu, tak on řekne ano. Jo? A skutečně to udělal, ohlíd se na mě, já jsem kejv a on řekl ano. A já jsem potom, když se Milda rozvedl s touto ženou, když se říká, vidíš ty vole, za flašku koňaku bych byl zavrtěl hlavou. Co tam na tebe? Ne. Já jsem věděl, že přijdeš do hospody. Jo, no. Už na mě čeká. No, to je totiž tak. Můj synovec se do tebe zamiloval. Ne. Jo. A to je milý. No, milý, ale to je trošku mailí, že mě vůbec nezná. Ale zná, dokonce když přijedeš vždycky, tak se courá pod okny a zpívá serenády. Madonna, Madonna, da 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 da. Ale blbost. No je, ale on to dělá. Proba, aby si něco neudělal. Teda, Alfons, to dovedu ocenit. Tak rafinovaný způsob, jak mě dostat na půdu do sena, to jsem neviděla ani v biografu. Jak se vám s tím hrálo, Jiřinko? Já jsem hrála s Mildou poměrně velmi často. My jsme spolu hráli i na divadle, i v biografu dost často. Myslím, že to byl on a Vašek Voska byli, myslím, snad nejlepší partneři, se kterýma jsem kdy hrála. Já jsem s Mildou hrála hrozně ráda. To bylo taková, to byla taková ta svoboda toho hraní z voka do voka. Bylo to velice vždycky milý, protože Milda nikdy takzvaně nešlapal do velkého umění. A vždycky to velké umění bylo. Já si myslím, že to byl jeden z našich asi. Velký herců, největší herců. Jeden z největších našich herců. No, asi já to říkám taky. Dokonce jsem to napsal i ve vzpomínce na něj, která teď vyšla v té jeho knížce taky. Já vzpomínám tam právě to, neviděl jsem Jindřicha IV., ale vzpomínám Richarda III. A Harpagona, protože já hrál s třema Harpagonama, syna. Kdysi. No, to je vděčná role, vidíte. Měl jste Alončku? Samozřejmě. No, jistě, to vám muselo slušit každému chlapovi. A hrál jsem tam Stanislav Neumann, Ladislav Pešek, František Filipovský. Každý z toho repris a já hrál furt toho syna. Kleance, myslím. Kleance. Hrozný. To se nedá uhrát lidskýma silama. Ne, to se nedá uhrát. To je naprostá kravina. To když chce režisér zesměšnit herce, tak mu tak dá kleanta. Ano, tyhle Moliérovský milovníky. Ano, ano. Protože on ten... Možná, že z toho vyrost váš humor, že to byla taková obrana. Když mě chcete takhle, tak mě máte. Tak mě máte, to možný? Ano, to je možný. Já jsem toho Mildu vždycky obdivovala nejenom pro jeho velký intelekt, pro jeho velký herectví, ale já si myslím, že Milda byl chlap. Ano. Byl to jeden z mála chlapů, který jsem v životě potkal. Byl to statečný muskej. Mně se to na ně moc líbilo. Takže Mildo, naschle. Jiřinko, já myslím, že největší část našeho divadelního života je spojena s Vinohradským divadlem. S výjimkou jediného roku celý můj život je spojený s Vinohradem. Skoro celý. Jsem 45 let na Vinohradech. No. Čili, jestli by nebyla a vlastně 48 let tam hraju, tedy za dva roky to bude 50 let, co tam hraju. No vida. To je neuvěřitelný, že takhle mladý člověk a tolik let je. Stává se to. No, začal jste v 8 minut, tak to... Děkuji vám.
Vidíte, jak vám to nevymlouvám? Ne, já se chyť. Ano, hrála jsem dokonce Sultána Atilla, pojďte dál. No, čili nějaká vaše vzpomínka na Vinohradské divadlo, na některé herce? Já myslím, že je jich celá řada. Já jsem tam zažila obrovskou plejádu vynikajících herců. Ale můžu říct, že jsem na začátku, když jsem přišla do divadla na Vinohradech, tak snad mým vzorem byla paní, která byla celý to první období toho Vinohradského divadla mojí přítelkyní a který jsem si vždycky strašně vážila jako herečky, to byla Vlasta Chramostová. Já nikdy nezapomenu na její Blanku zvalo a Karlosovi, nikdy nezapomenu na její Marianu Pinédovou a zažila jsem tam tak silný věci, tak silný zážitky, i když jsem hrála chlapecké role, protože to víte, jak divadlo armády, to nebylo jednoduché, já byla vždycky malá, takže já ten bajonet nikdy neunesla, takže já jsem měla jedinou šanci hrát prostě Viťku ve Stalingradcích, to byla jediná možnost. Ale zažila jsem tam neobyčejně krásné chvíle, zažila jsem tam vynikající ředitele, protože vlastně mě na první nabídku mě dal pan ředitel Frejka. To byla taková potupná situace, on byl mým pedagogem na škole a když Jaruška Adamová v Paničkách Vindzorských onemocněla, tak pan ředitel Frejka, jako můj pedagog, mě poslal telegram o pololetních prázdninách, abych se dostavila, že budu zaskakovat v Paničkách Vindzorských Aničku Hoškovou. Já jsem přijela, velice to sestručním, to představení bylo večer, já jsem se to samozřejmě naučila. Tam byla jediná potíž, byla tam písnička. A pan dirigent Nademlejnský se mnou odpoledne odkrepetoval tu písničku, já jsem se ji naučila, večer jsem přišla na představení, pan dirigent Nademlejnský to oddirigoval tu předehru, ukázal na mě a já nic. Nademlejnský to pochopil, tak to odklepal ještě jednou, ukázal na mě, já nic. A po třetí jsem pochopila, že to už nejde ani o angažmá, ale že to jde i o vyhození ze školy, pač tam v loži seděl můj pedagog. Takže jsem si říkala, to se nedá nic dělat. A celou tu písničku, jak on oddirigoval, tak já jsem jenom otvírala pusu. A moje maminka, která seděla na opačné straně než pan ředitel v loži, mě po představení říkala, Jiřínko, hrála jsi to krásně, ale tu písničku musíš hlasitěji. Já jsem seděla blízko a neslyšela jsem tě. Ovšem moment, Mirku, já tu písničku do dneška umím. Jo. Když chceš lásky dostihnouti, jako stín prchne zas a zas, jen stíhej jí a nestihneš, jen prchej a dohoní tě včas. Tak vidíte. Výborně. Umím, do dneška. Takže jsem zažila pana ředitele Frejku, zažila jsem vynikající spolupráci s panem režisérem Pistoriem. Musím říct, že i ředitel Škoda byl výborný ředitel a výborný režisér hlavně. Zažila jsem obrovskou éru Vinohradského divadla, pro mě nejsilnější a nejzajímavější s doktorem Pavlíčkem, který byl nakonec tedy v 69. roce odejít z Vinohradského divadla. No a pak jsem zažila takovou zajímavější éru, dokonce jsem zažila chvíli, kdy jsem se zeptala, kolik je hodin a nedozvěděla jsem se to, nikdo mi to neřekl. Ale musím říct, že jsem tam zažila krásný doby. S velkýma hráčema, hrála jsem moc s Vlastíkem Brodským, s Radkem Brzobohatým, na Karolínu Sluníčkovou vzpomínám. Zaskočil jste mě tou otázkou. Já si myslím, že to Vinohradský má takového genia loci, že jsem se tam vlastně nesetkala nikdy se špatnými herci a vždycky ty premiéry a ty inscenace pro mě byly krásný. Já si myslím totiž, že to je nejenom nejhezčí divadlo v Praze, ale od jakže bylo nejlepší, takže co se Vy tak sledujete už těch pár let to divadlo. Co třeba mladá herecká generace, jak to vypadá? No tak tenhle program by měl být veselý, takže...
No, není to tak jednoznačné, není to tak jednoduché. Za doby totality ta herecká generace mladá věděla, že má obrovskou šanci dělat něco, co se trošku vymyká stylu té doby, že dělá něco, co je staré jako lidstvo samo, že dělá řemeslo, které je nezastupitelné. A dělali jsme to s velikou vášní. Mně u té mladé herecké generace ta vášeň chybí. Pokud se něco učí od té zralejší generace, tak jsou schopni se naučit řemeslo, ale bez té vášně, bez toho velkého zaujetí se nedá divadlo dělat. Já velmi často slyším stesky mladé generace nedostatek režisérské invence. Ale ta mladá herecká generace netuší, a to jsem ráda, že jste mi dal příležitost, abych tady řekla, že my jsme měli příležitost dělat samozřejmě s řadou vynikajících režisérů. Počínaje panem režisérem Dudkem přes pana režiséra Pistoria a celá veliká plejáda vynikajících režisérů. Ale měli jsme velice často půst, velice často jsme dělali s režiséry provozními, slabšími, neinvenčními, kteří byli víceméně aranžéři, kteří dávali hlavní důraz na to, aby jsme se nesrazili na jevišti. Aby jsme vyšli těma správnýma dveřma, ne oknem. Ale ta vášeň nás neopouštěla ani v tom okamžiku. Já nevím, je to možná způsobené tím, že dneska se nabízí mladým hercům tolik jiných možností, lukrativnějších možností, že to divadlo, které je marná sláva, základ řemesla, že to divadlo dělají trošku pohodlně. To mi vadí. Říkám to nerada, je to tak. Ještě mi dovolte, Jiřinko. Takový jeden dotaz, který je jednak profesionální a jednak osobní. Vzpomínku na Zdeňka Podskalského. Co vám na to, Mirku, mám říct? Vy jste Zdeňka znal velice dobře, myslím, že jste si velmi rozuměli. Byl jste jeho první filmový milovník. No. A vy víte, že Zdeněk měl jeden velký sen. Přál si, aby se Kam čert nemůže natočilo převčírem, nebo předevčírem, protože jste všichni byli ještě v plné síle. Říkal, že tam bude jediný handicap, že Rudla Hrušínských, Jana Hlaváčová, vy, Sovák, to všecko půjde, říkal, tam bude jediný průšvik, říkal, že ten Brodský vypadá teď mladší, než vypadal tenkrát. On tam tenkrát hrál staršího člověka. Ale nicméně byl přesvědčen, že i to by se dalo zvládnout. Pokud jde o mě, co vám mám říct? To se dá vyjádřit velice snadno. Zdeněk v jednom svém interview, když byl dotázán na nejmilovanějšího autora, nejmilovanějšího básníka, nejmilovanější historickou postavu, tak odpovídal tak, jak jsme ho znali, podle jeho nátury, podle jeho povahy. A když se ho ptali vaše nejmilovanější osoba ze současného života, tak řekl Jiřina Jirásková. Já vám nemůžu říct nic jiného, že to bylo vzájemné. Zdeněk Podskalský byl nejmilovanější osoba mého života. Víc vám na to nemůžu. Já na něj taky vzpomínám samozřejmě rád, často, protože on byl takový režisér, který nedělal ze sebe režiséra. Že? On vedl ten film tak, že byla pohoda, klid, legrace a jenom ne napětí, stresy, nerváky. Tomu bylo cizí naprosto. Já jsem ho při práci viděla snad jednou zdvihnout hlas. On vždycky říkal, že to, co točí, nestojí za to, aby někomu ubližoval a dělal bolest. Že je lepší udělat dobrou atmosféru a musím říct, že se mu to velmi vyplácelo. Že to bylo, já nevím, jak se to slovo dá obejít, že to bylo velmi chytré, tedy řekněme, protože jemu vždycky všichni vyhověli a všichni mu šli na ruku. No byl to takový zajímavý muskej, no byl to muskej velmi inteligentní, velmi vzdělaný, velmi tolerantní.
netroufnu si říct, že moudrej, protože to bych ještě teď od něj dostala pár facek, pač říkal, prosím tě, jak moudrej, jak stárnu, tak blbnu, tak prosím tě, to slovo moudrej nepoužívej. Ale byl to člověk výjimečných lidských vlastností a byla to osobnost, s jakou jsem se já, pánové, prominou, za svůj život nesetkala. Děkuji. Kdybyste teď mohla udělat takovou, já vím, že je na to čas, ale takovou bilanci. Je něco, co byste ze života chtěla vynechat, smazat a něco, co byste si chtěla zopakovat? Já se musím vrátit k tomu Podskalskému. Podskalský jednou řekl na takovouhle otázku, řekl, čím jsem byl, tím jsem byl rád, a kdybych byl méně líný, byl bych tím lépe. Ano, to je krásný. Já jsem opravdu velice, velice ráda, že jsem prožila ten život tak, jak jsem ho prožila. Jenom vím, že na rozdíl od toho, co řekl on, kdybych bývala byla, měla tendenci být trošku jiná, byla bych možná prožila pohodlnější život. Dost by mě to dneska mrzelo. Já jsem ráda, že jsem ho prožila tak, jak jsem jak ho prožila. Jak končí kočičí hra, kdy Dana Medřická říkala krásnou větu, dobrý život to byl. Dobrý život, já si to myslím. Já si myslím taky, že jo. Ničeho nelituji. Budu se ti muset asi představit, Alois, abys mě poznal. Jezus Kurze. Paní Hraběku. Vypadáš dobře. Jen trochu unaveně. Vidím, že jsi mě čekal. Koně máš připravený, jen zapřáhnout. Byl jsem kovat, dělám vystatku. Já myslela, že se zdal na fotbal. Dali mi tady byt. Tak jim tady peru, lajnuju. Byl jim tady zadarmo. Jsem rozvedený. Fotbal. Koně, rozvod. Rozhodně si nezahálel. Co tady hledáte, paní Hraběnko? Ztracené mládí. Pozvánku, jak vidím, si dostal. A ještě si nestačuje rozlepit. Potřebuji tvoji pomoc. Je, to ne, paní Hraběnko. Já jsem hrozně nespolehlivý. Líný, spustlý, opilý. Vy se na mě podívejte. Já si tě přece nechci brát. Potřebuji u tebe pár dní přespat. Tady. Předpokládám, že je tady ještě jedna místnost, nebo ne? Dobře vymyšlené. Tady nemusíš ani uklízet. No ale tady přece nemůžete bydlet. Proč ne?
potřebuji jen postel a popelník. Poslední léta jsem si zvykla hodně kouřit. To je všechno, co mi ten socialismus přinesl. No, tak z téhle postele určitě nespadnu. Pomůž mi vstát. Tahle doba vykročila prostě nesprávnou nohou. My s ní musíme srovnat krok. Zapal mi a odveď koně na projížďku, je už pozdě. Jiřínko, říká se, že některé role jsou životní. Já si myslím, že tohle byla a je vaše životní role. Dáma, která přečkala určitá období, zůstala sama sebou, neslevila, neodvolala, nepodrobila se a je. Já jsem velice šťastná, že mě tahle role potkala. Je opravdu krásná a až se příště narodím, bych taková chtěla být. No, já bych vám chtěl závěrem poděkovat, Jiřínko, za tu návštěvu tady. Já jsem strašně šťastný, že jste tu byla s náma. Když dovolíte, já bych vám taky chtěla, Mirku, poděkovat. Já jsem prožila takových pár dost blbých let, kdy jsem neměla příliš mnoho radosti ze života, i když díky straně a vládě jsem si zase udělala krásnou zahradu a prožila jsem nepředstavitelně krásný osobní vztah. Ale chtěla bych vám poděkovat, byl jste jedním ze dvou činitelů, kteří způsobili ta léta snesitelnými. Poslouchala jsem celý ty roky Karla Kryla a poslouchala jsem vaše Forbiny s Verichem. Jestli něco můj život v těch letech činilo snesitelným, byl jste to vy. Děkuju vám. Si účelem této promluvy bylo rozbrečet komika, tak jo. No ale to je dost.
vám velice děkuji za možnost aspoň jednou v životě se objevit s váma na scéně. Děkuji moc.